Ještě jedna malá informace. Bylo to o tom taktování grafiky, takže při větším taktování grafiky už je to bez problému. Takže jsem vás jenom informovat, že od příštích epizod už zase bude všechno hezky plynule. A zároveň, kdybyste potřebovali třeba poradit, jak s tím taktováním, kdyby se nám to taky sekalo na kompu a chtěli byste to mít plynulejší, tak stačí napsat do komentářů. Takže uvidíme se příště, přátelé.